Ahoj všichni, já jsem Anička a vítám vás tady na Open Day, který je historicky poprvé úplně celý online. Trochu mě mrzí, že se tady nemůžeme potkat všichni osobně, ale zároveň doufám, že se potkáme na nějaké další akci nebo až tady na fakultě budete s námi studovat. A doufám, že si užijete dnešní den i tak. My uděláme všechno pro to, abychom vám naši fakultu představili pořádně i tímto způsobem. Co vás dneska čeká? Po téhle úvodní přednášce, na které se dozvíte, co všechno u nás můžete studovat, jak se k nám dostat a proč byste se vlastně k nám měli chtít dostat, se můžete připojit na setkání se zástupci jednotlivých oborů, můžete se zeptat na to, do jakých spolků se můžete během svého studia přidat, kam všude po světě můžete vycestovat a můžete se také vydat na prohlídku naší fakulty a její ústřední knihovny. Vy všichni, kteří jste dneska připojení, tady jste určitě proto, že vás zajímá, jak to vlastně chodí na vysoké škole. Ale ještě než se to dozvíte, tak byste si měli udělat pořádek v pár základních pojmech, se kterými se tady dneska ještě mnohokrát setkáte. Prvním z těchto pojmů je forma studia. Prezenční forma studia znamená, že budete do školy chodit během pracovního týdne, tak jako jste zvyklí třeba na vaší střední škole. Kombinovaná forma studia zase znamená, že budete studovat převážně o víkendech. Dalším pojmem je studijní program. Znamená to, kdy k nám vlastně nastupujete. Prvním programem je bakalářské studium, do kterého většinou nastupují absolventi střední školy. Potom tady máme navazující magisterské studium, pro které se rozhodnete, pokud už nějakého bakaláře máte. A kdyby vás to studium hodně bavilo, můžete si udělat také doktorát. No a kdyby se rozhodla studovat třeba vaše babička nebo maminka, tak si může vybrat celoživotní vzdělávání. Třetím důležitým pojmem je studijní plán. Znamená to vlastně to, jak si budete své studium organizovat. Buď si vyberete jeden obor, nebo jeden obor s nějakou určitou specializací, případně si můžete vybrat obory dva a spojit je do sdruženého studia. V tomto sdruženém studiu budete mít jeden obor jako hlavní a jeden jako vedlejší. Speciálním případem je potom učitelské studium, ve kterém máte také dva obory, ale oba hrají stejnou roli. Tak, teď jsme si vyjasnili ty nejdůležitější pojmy a pojďme se pobavit o tom, jak se k nám vlastně dostanete. Ze všeho nejdřív si vyberte obor, který chcete studovat. To bude možná trošku těžké, protože jich máme fakt hodně. Až si vyberete obor, tak si musíte podat přihlášku. Dejte si jenom pozor na termín, protože přihlášku můžete podávat od začátku listopadu do konce února. Všechno vyplníte online, online taky zaplatíte 600 a až to budete mít, tak můžete podat přihlášek, kolik vám prasátko dovolí. Až si podáte přihlášku nebo přihlášky, pozveme vás k přijímacím zkouškám. Ty můžou vypadat následovně. Ve většině případů se setkáte s testem studijních předpokladů neboli s TSPčky. Možná vás bude čekat také oborová zkouška, která může být ústní nebo písemná, a někde se budete moci setkat i s motivačním dopisem nebo talentovou zkouškou. Některé obory vám možná přijímací zkoušku úplně prominou. Na podobu přijímaček se prosím zeptejte zástupců jednotlivých oborů. Pojďme se podívat na pár dalších termínů. Test studijních předpokladů se bude psát v dubnu, konkrétně 24. a 25. Výsledky se dozvíte někdy během května nebo června a k zápisu do studia přijdete buď v červnu nebo v červenci. Všechno se včas dozvíte buď na našem webu nebo v našem newsletteru. OK, ale proč vlastně chtít studovat tady u nás? Už jsme říkali, že tady na fakultě máme velkou nabídku oborů, ale to není všechno. Studovat tady budete v krásném areálu s moderním vybavením, můžete se přidat do spousty super spolků, vyrazit do zahraničí a my vám na to třeba i přispějeme nějakým super stipendiem. A jak vidíte, všechno to zvládneme taky online. Ale samozřejmě nejde jenom o školu, ale i o místo, kde budete studovat. A Brno je boží. Znají nás i ve světě a máme tady takové vychytávky, jako jsou třeba rozjezdy. To je taková věc, kdy se autobusy z celého Brna každou hodinu v noci sjedou na hlavním nádraží a rozvezou všechny brňáky a všechny studenty až k ním domů. Takže pokud někdy skončí karanténa a společně vyrazíme někam do hospody, tak se nemusíte bát, že se nedostanete zpátky domů. Bezva věc. Brno je studentské město a najdete tady spoustu kaváren, barů, hospod, divadel a všeho možného. No a v Brně jsme taky trochu sví, ale vlastně nám to vůbec nevadí. Pojďme si to shrnout. Teď jste se dozvěděli o naší studijní nabídce,
o tom, jak si podat přihlášku, proč byste vlastně měli tady u nás chtít studovat. Co byste měli udělat teď? Určitě nás sledujte na našich sociálních sítích a na našem webu, přihlaste se k odběru newsletteru a hlavně si užijte dnešní Open Day. Připojte se na setkání se zástupci jednotlivých oborů a vyptejte se na všechno, co vás zajímá, a potom můžete vyrazit třeba na prohlídku našeho areálu. Díky moc, držím vám palce a doufám, že se tady všichni jednou potkáme i osobně. Mějte se!